domů? Proč zůstali tam ležet? U letohrázku, který postavit dal císař v milostném tvaru mořské hvězdice. Mockrát jsem o tom přemýšlel, proč otiskli se celým tělem do hlíny, zrovna když odkvétala kostřava a modrý česnek. Jaký to mělo smysl? Kde byla sladkost toho počínání? A kdo jim v mramorovém lese zahrál na cimbál? Nebo snad věděli, že do lásky se chodí tak jako na vojnu a nic nám nezaručí, jestli se vrátíme. A když, tak jestli celý. Jako by dříva byly kořeny.